Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete odblokovat uživatele na TikToku. Otevřeme si aplikaci TikTok a půjdeme tady do našeho profilu. Když budeme v profilu, tak nahoře klikneme na ikonu tří čárek a vybereme tady možnost nastavení a soukromí. V nastavení vybereme možnost soukromí a když si to otevřeme, tak se jdeme úplně dolů až na možnost zablokované účty. A zde už se nám zobrazí veškeré zablokované účty. Klikneme tady u daného účtu na odblokovat a tento účet bude odblokovaný.